Je jen málo pořadů, které můžete na televizních obrazovkách vidět každý den. Losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry mezi ně patří. A tak máte 365 možností v roce, jak si vylepšit rodinný rozpočet. Jinak tomu není ani dnes. Vítejte. Ve studiu nejsem samozřejmě sám, je tady se mnou i státní dozor a notář, kteří kontrolují průběh celého losování. Je 19. června. A my sledujeme promíchávání všech 80 míčků a je tady královské číslo 69. 74. Dále losujeme číslo 13. Nechybí ani 19. 56. 55. Pojďme si napsat i číslo 75. Trojka. 77. 39. A další řádek začínáme číslem 49. 53. 45. 37. 12. Čekáme na další šestka. 72. Dvojka. 54. A poslední číslo 7. Na závěr pořadu nás čeká ještě hra Šance milion. Tak se pojďme podívat, jaké šestičíslí dnes vylosujeme. Nejprve promícháme všechny míčky. A to velmi důkladně. 887 002. Pro dnešek máme dolosováno. Zítra nás čeká poslední den a to hned dvakrát, jednou jarní a jednou pracovní. Tak si ho hezky užijte a večer na viděnou.